Čaute přátelé, já jsem Dany. Já jsem Dáša. A rozhodli jsme se udělat takovou sérii videí o tom, jestli to, čemu jako Češi věříme, nebo jako většina Čechů, dává smysl. Dáši, o čem je teda evoluce? Teorie evoluce říká, že všechen život na Zemi se vyvinul postupnými změnami ze společného předka v průběhu několika miliard let. Byl to náhodný samovolný proces vývoje od jednoduššího ke složitějšímu, především pomocí mutací a přírodního výběru. To zní mega zajímavě, tak vědecky vlastně. Jo, já si myslím, že to je druhé nejlepší vysvětlení existence různých forem života na Zemi. Říkáš druhý nejlepší. Protože evoluce nevysvětluje všechno. Například je super pro vysvětlení variability v rámci druhu. To znamená, proč máme třeba tolik plemen psů a koček. Evoluce jde ale o to, aby se z jednoho druhu vyvíjel jiný. Ano, to je na evoluci to nejpodstatnější. A to by znamenalo, že nějak náhodně musel vzniknout obrovský počet nových genů, které dávají potomkům nové vlastnosti, jako třeba novou stavbu těla nebo schopnost létat. A to se děje jak? Dlouho se věřilo, že za to můžou mutace. Dnes ale víme, že mutace nedokážou vytvářet zcela nové geny a pokud mají vůbec nějaký efekt, tak je většinou škodlivý. Jako třeba zmutovaná moucha, která má další pár křídel. Další pár křídel, to je celkem velká změna, ne? Až na to, že nová křídla nejsou funkční a moucha nemůže moc létat a rozmnožit se. A to je evolučně potom dost vyřízená. Chudák moucha. A co přírodní výběr? Ten nám tady moc nepomůže, protože ten vybírá z toho, co už existuje, ale nevytváří nic nového. Taky se často říká, že máme skoro stejnou DNA jako šimpanzi. To by mohlo dokazovat, že máme společného předka. Podobnost DNA neznamená nutně, že máme společného předka. Navíc v tomhle případě se dá očekávat, protože máme skoro stejnou stavbu těla. A dnes se ví, že ta podobnost je asi 85% a ne 98%, jak se říkalo dřív. Ty části DNA, ve kterých se lišíme, jsou úplně zásadní. Navíc máme asi 200 unikátních genů, které šimpanzi nemají. A to svědčí proti společnému předku. A co nový koronavirus? To je dobrý příklad, co umí mutace. Jo, pro viry je schopnost rychle mutovat zásadní. Potřebují totiž uniknout imunitnímu systému hostitele, aby se v něm mohli rozmnožit. I když tahle jejich vlastnost někdy očividně nadělá dost velkou paseku, nic zásadně nového nevzniká. Koronavirus zůstává koronavirem. Takže když si to shrneme, teorie evoluce nemá dostatek důkazů pro vývoj od jednoho druhu k jinému. Chudák evoluce.